Tak, co jsem říkal na začátku, tak já mám nově importovanou ilustraci, ať to máme hodně special, když už tady takhle to skvěle funguje, Pillars of Eternity průchod. A budu mít video na YouTube, kde ukazuju, jak na to. A máme level up, takže... Takže na to mrkneme. A tady ten musím dát ještě za follow, musím dát tenhle ten zvuk taky. Dáme si víc splíženíčka. A dáme si víc atletiky nebo mechaniky. Asi atletiky. Atletika funguje tak, že já potom mám dovednost druhý dech a to mi dá 35 výdrže, takže mě to vlastně jako jednorázově dokáže vyléčit během fightu v vozovkách. A teď tady máme nějaké vychytávky, které umíme, tak se podíváme. Vzdorovitý boj, to už jsme ale měli, ne? Ne, 10 zásahů změnou na kritické zásahy. Hrdlaře se naučí, proměňuje nečestný boj, hrdlaře se naučí nově padlé trik a zvyšuje tak svoji šanci na kritický zásah při použití nečestného boje. Jakože mi to ještě zvýší o 10%. Aha, mazec. Ok, vzdorovitý boj, to je takovej skill batovat, to je pravda, no. Nebo zoufalý žen. Tak, sesilatel je schopen, zahaleno je neznámo. Dočasně se zneviditelnit. Neviditelné postavy nemohou být nepřáteli odhaleny a jejich útok se automaticky počítá jako plíživý útok. Útok se sláním kouzla, použití speciální schopnosti nebo předmětu neviditelnost přeruší. A OK. No to je dost dobrý. To totiž můžu teoreticky použít... obraně i útočně, že jo? Já to teoreticky můžu použít vlastně, když budu v prdeli, tak se zneviditelním a zdrhnu. A nebo... jdem do tohohle. Jdem zatím rozhodně do tohohle toho. A... tady máme zahájené neznámo. Vidíte to? Nově. Pouze v boji. Takže tak. A u Edera máme taktéž nový level. A on má teď vlastně nový ten cep, ten jsme taky zjistili a získali minulý díl. A ten cep je skvělý, že podle všeho by měl částečně vlastně damáž, kterou dává, tak bychom se za to měli malinko léčit, tak to by mohlo být jako fajn. U něj vlastně, co potřebujeme, je teoreticky přežití, ať je rychlejší. Trvání spotřebitelných poškození vůči obklíčeným nepřátelům. Atletiku a zbytek si asi necháme. Zbytek si necháme na příští level. Jinak už se těším, až 10 půjdu z P domů a zahraju si The Last of Us. Chápu. Tak a teď co on umí, jo? Dodatečné sražení používáme, to je většinou za střed a umí dvakrát. A zvyšuje bojovníkovou pozornost v modu obránce a poskytuje dodatečný bonus k tvrdosti, reflexům a vůli. To změní obránce plus 5 ke všem obranám, kromě odražení. Což je to odražení, to, co potřebujeme. No, takže to je nám trošičku k hovnu. Ale, protože my z něj máme tanka, tak se mrkneme tady do těch obranných. To jsou speciální věci, které nejsou vlastně jako... který nejsou toho povolání. Tady pak dole jsou ještě různý, vy můžete dělat takové jako cross povolání, takže já tady třeba potom mám trošičku něco z, třeba z prísta, nebo trošičku něco jako z mága, ale to úplně jako nechceme. Takže bychom chtěli, jo, umí navazat víc enemáku, to je docela dobrý, tyjova. O dva navíc, on umí tři, to by měl pět enemáku navázat, viď? To je dobrý point. Tady můžeme navázat jenom plus jedna, takže to je mnohem slabší a to potom možná taky k tomu dojdeme, to jsem totiž chtěl do toho jít, já jsem to tam přehlídnul. Jasně, tady plus 8 postav zajme obraný postoj, dává pozor, aby nepřátelům nedovolil zaútočit. OK, zbraň a štít. Bonusy k odražení štítu se zvýší a poskytují obdobný bonus i k reflexu postavy. To je, že se štítem budeme jako mnohem lepší.
což je docela dobrý. Takže já to ale asi vezmu potom a si nechám zatím tohle. Přemýšlím totiž, kde jsem mě šel po vícero. Jo, udělám to takhle. Zbraň a štít mu dáme. Tak. No. Můžete dát time out Black Simovi. Já se nekrci. Tak, takže máme vylevlováno. A jdeme ven. Tak, zase venku chčije. Aša. Každopádně jdeme se vyspat. Tohle je to Zlatavé údolí. Tohle je vlastně jako ten chrám, kde my jsme byli. A... já dojdu do hostince, tam se vyspíme. Zkusíme ten dungeon a když ho náhodou nezvládneme, tak... okna jsou zahraná závojem nahromaděného dýmu a páry. Půjdeme když tak dál v tom story. Tak, paska. Hello. Ženkýřka se na tebe usmívá. Vítej zpět, jdeš si k nám trochu odpočinout? Ano, chceme pokoj. Jistě, vždy tě rádi vidíme. Možná máme vnímání a mechaniku. No, protože to je levnější, že jo? Já myslím, že to je levnější, čete, že se nám to zlevnilo tím, jak nás má ráda a hlavně, jak jsme zachránili toho kuchaře. Tady jdem odpočívat. Bylo za 110 minut, že jo? A ty ten největší skill streamer a otce, to čte pohádky. Hodit postavám z těch hlas, co včera, to je pravda. A teďka čtu malým holkám Hobita. A to je docela těžký, no. Zvlášť ty vole, když řešíš těch skurvených 12 trpaslíků. No, kolik jich je. Zlepšila se ti pověst? Buď to se mi zlepšila pověst, anebo... já si myslím, že v oboje. Já si myslím, že to je tak, že jsme vrátili quest. Díky tomu se nám zvětšila pověst. Díky tomu to máme levnější. Upřímně. Tak. Jdem zpátky. Možná dostaneme na prdel, jo. Ale co je dobré je, že Aelod je, myslím si, že 5 expů, což mě strašně nasralo. 5 expů před dalším levelem. Naštěstí to tady nerespawnuje se, takže by to mělo být snad cajkou, uvidíme. Zrychlíme. A je to vychybí 5 expů. Asi jak ztratil vědomí, tak minul nějakou kritickou informaci. Jo. No prostě jeden kill prospal, víš jak. Takže hledáš malého skutra, přesně. Nebo myš, to je cokoliv, hele, to je to 5 expů. Kdyby jsme hráli reálný D&Dčko, tak úplně vidím toho hráče, který hraje Aelota. Nemohl bys mi to odpustit, nebo není tam něco, co bych mohl zabít? Ne, vole. Čítování, ne? Proč bych měl mít tady něco takového? Ahoj, jak u IOZO RPG obecně vidíš přívětivost pro nováčky? Například v Pathfinderovi jsem musel po 30 plus hodinách začít znova, protože jsem se dostal do fáze, kdy jsem špatně levil postavy a nebyl jsem schopen už cokoliv zabít. Tak asi jde, když tak snížit, asi obtížnost, čeho si říkám, ale já Big Pet asi neumím moc říct, protože já už hraju tak dlouho RPGčka a izometrický, že vlastně se neumím úplně cítit do nováčka, se přiznám, by byl fair. Myslím si, že Pillars of Eternity je v tomhle docela přívětivý, přívětivá hra. Ale jo, jsou tam jakoby obtížnosti, ale hele, je to o tom příběhu hlavně, takže pokud najednou špatně vylevlíš, doporučuju si snížit obtížnost, je dál, hotovo. Tak, uložíme, a tady jsme dostali minule na prdel, protože jsou tady speciálně nějaký jako úplně vyhuštěný stíni, tak uvidíme, jestli to zvládneme. A tady se dá přelevelovat do hospodě, ano, je to tak, Grekrova, děkuju. Hey. Dávný stín, no, dva.
že tam pak ještě někdo za nima. My ale, já vím, jak to uděláme. My jim tam hodíme, to bude ale strašně nebezpečný. What is it? Oni se teleportujou. Hele, tak to děláme takhle, jo. Mám nápad. A Ailoth totiž umí takovou vychytávku. Tak, a teď to bude rolovat tam a zpátka, ta zpátky, to je jako fireballová koule, jo. Navaru, beyond sea. Tak. OK, dostal za 5 ohnivýho. Perfektní. To by bylo, abych to nedal. Pojď mi. Jo. Tak, teď se teleportnul, protože mi jde po něm. Ale ještě není navázaný, takže já mu asi zdrhnu. A zkusím mu dát ránu. Yes, ty vole, jednoho jsme sundali skoro. Perfektní, perfektní. A už mi level upnul. Tak a teďko máme jenom další dva dávný stíny. Do prdele. To není úplně easy, ale to nevadí. To nedává žádnou damáž? What the fuck? Tady uvidíme. Nějaký mláděstí na tam není. To tam bylo, to je to, co jsem právě zabil, no. Tak si dáme level up. Sice jsem to skoro nic nedělal, ale vypadá to dobře. Yes. Právě. Oh. Teď mě navázal? Ne, nenavázal, dobrý. Zkusíme dát takhle. Tak, teď by mělo být, jsem na ně dal, že bych měl vidět větší jejich jako zranitelnost, tak nevím, no, uvidíme. Tohle to nemám zapnutý, protože jsem idiot, ale... A jo, to už dostává na prdílku. Nemůžu mu tady dát takhle jako jednu ohnivou spršku. Dávám, ty vole, ale nic moc. Ach, ubej. Hlavně nefokusuji já blbec toho samýho, že jo, což je úplně největší. No nic, nebudu radši vůbec nic říkat. A jelot je dole. Tak to jsme mrtví. My se takhle skurveně teleportujou, vidíte jo. Jedna rána jsem byla. Na to ještě nemáme, čete. Musíme se sem vrátit později. Ailot je jediný, který trochu drží. Ale... musíme přijmout, že hra je zatím silnější. Nevadí. A se chci ukázat, jak se to dělat nemá. On tenhle ten dungeon je fakt docela dost těžký. A když se podíváme, možná vlastně uvidíme i tady, já se rád dívám v té encyklopedii, tak se mrkneme na stíny, co se o nich nejdřív píše a jaký jsou level. Dokonce já neporazil zatím ten vysoký stín, takže nevím, jaký jsou level. Okay. Stín vzniká, když nějaká bytost se silně narušenou duší zemře a nevstoupí do cyklu znovu zrození. Protože jsou tyto duše poškozené, odsávají esenci jiným tvorům v marné snaze opravit své poškození. Čím víc esence odsaje, tím je stín silnější a nebezpečnější. Jak pohlcují esenci, zároveň přitahují i kousky hmotné látky, takže začnou být viditelné, byť v nejasné formě. Stíny mohou naštěstí z duše doposud napojené na tělo, nebo vázané na objekt odsát pouze malé množství duchovní energie. Proto hlavně spoléhají na stvoření, jako jsou pfgry, nevím, jestli to správně, které dokážou vytáhnout duše z jejich tělesných schránek a pomoci jim tak získat esenci, po níž touží. Ty jsou totiž dost často spolu, tyhle jakoby dvě příšery. Stíny často odsávají esenci spícím lidem, neboť ve spánku není jejich duše s tělem spojena tak pevně. Výsledkem takového napadení jsou strašlivé noční můry, které postiženou osobu na celý den zcela vyčerpají. Pokud začne náhle trpět nočními můrami celé město, je velice pravděpodobné, že se tam usadil silný stín.
Stín absorbuje duševní energii, takže je neviditelný pro bytosti spoléhající na duchovní zrak. To vedlo k pokusům o spojení stínu a brnění či jiného objektu, který měl pak sloužit jako plášť chránící před takovými bytostmi. Takže jsi stín, je to tak, je to tak. A hrajeme na druhou nejtěžší obtížnost, přesně. Takže sem se ještě stavíme. Tohle, tenhle dungeon, bude jednou ještě náš. Ne teď. Ale brzy. Tak a vydáme se dál. Mrkneme se, co máme za questy a nechám asi vás, čete, rozhodnout, kam pak půjdeme. Protože co já si tak jako od boku pamatuju, tak mrkneme, až vyjdeme z toho chrámu, ale minimálně tam mám side quest, kde musíme jít na jich, na nějaké k laguně, která se jmenuje nějaký kompas, zapomněl jsem jaký. Tam musíme jít pro léky, pro jednu těhotnou ženu, aby jí to pomohlo porodit právě vlastně jakoby dítě, který není bezduchý. No a potom můžeme k tomu Radrikovi, že jo, což je teda ten místní král, kde tuším trošičku problém, vzhledem tomu, že se tam zvonilo třikrát, tak mám pocit, že tam asi nebudou úplně happy. To jsou od boku dva questy, co si pamatuju. Ale samozřejmě ten deník je moudřejší. Jo, a úplně nejdůležitější asovu. Hlavní quest je dojít do Kaednua, duše Kaldary de Beranci, to je tady ta ženská, co vysíte na tom stromě mrtvá. Jedné z nešťastných obětí Lorda Redrika mě nasměrovala ke Kaednua, kde najdu muže jménem Mervald. Informoval mě, že jsem se stal vidoucí, podobně jako Mervald. Možná by mi tedy mohl povědět více o tom, co se mi stalo a co mohu v budoucnosti očekávat. A Redrika ještě neřešíme. Dobrý, tak v tom případě OK. Takže, mám tady na vás dvě věci. Buď to pojedeme main quest, to je jednička, čete, starý vidoucí, to znamená, půjdeme se podívat po Mervaldovi, stačí spamovat do chatu, a nebo si dáme vedlejší úkol, a to je, že pomůžeme vlastně Aufře, což je sestra takový tý ženský, která právě s náma umřela hned na začátku v tom prvním dungeonu, a zkusíme jí najít nějaký léky, což je dvojka. Jsou jenom jednička a dvojky. Jo, trojky ne, miláčci. Helikvíne, čau, smrzničení pondělí a vlastně úterý, nebo taky zdar, čau. Ku podivu hodně dvojek, to dost čumím, že nechcete hned do main questu. Proč to tak je? Chcete se v tom kochat a pomaličku se v tom nořit? Nechcete to rašovat? Nebo jsi vlastně jako velice mile překvapen. Dobré. Poplachu, ahojky. A uši mi se jako taky. Zdravím vás tady všechny. Chceme se kochat, to je parádní. Ryb lokomotivo taky zdravím. Tak kompas je blízko a je to hezká lokace. Ano, je. Když se podíváte, kompas bude tady dole. Takže budeme muset sem. Kednu je tady. Tady je potom zátoka vzdoru. Městečko, v kterém taky potom budeme. Tak jo, takže jižní cesta. Počkat, západní vede kam? Teď zkusíme teda takhle, uvidíme. Zdravím a hezké sněho sunné odpoledne, to je pravda. Tobě taky, uši. Však je nejlepší udělat všechny vedlejšáky a pak přefarmené jak prase jít na hlavní linku a dát IK bossovi. To je dobrý pocit, ano, uznávám. Warpin complete. Atre, vítám tě tady se svojí skvadrou. Vítám vás tady všechny od Atreho. Děkuju moc krát. Koukám, že jste hráli Moonlightera. Já jsem se na tebe chvilku díval, ale spíš jsem tě poslouchal v pozadí, než že bych koukal na tu hru. Doufám, že tady všichni od Atreho máte dobře. Moc děkuju za raid, moc si toho vážím. Vítejte tady u druhého streamu, kde já roleplayuju úplně skvělý RPGčko, považuji ho za nejlepší počítačový RPGčko ever udělaný. Pillars of Eternity, máme to v češtině, já měním hlasy.
a procházím všechno, dávám to i na YouTube. Setkal se první díl s obrovským nečekaným ohlasem, takže pokračujeme dál. Před chvíličkou jsem dával i nějaký recap, takže pokud byste náhodou chtěli, můžete se buď to zeptat někoho z komunity, ten vám dá vědět, anebo to třeba maličko vrátit zpátky. A my se vydáváme na cestu. Chat rozhodl, že na vedlejší úkol, protože se chce tímto světem a touto hrou kochat a ne to rašovat. Což čumím jak blázen. A jdeme na Magranino rozcestí. Pexíku, vítám tě tady. Moc děkuju za 21 měsíců. A aby toho dneska nebylo málo, dneska jste se nějak zbláznil, ale chápu, že giveaway se blíží. Děkuju moc krát, Pexíku. Za druhou úroveň. Děkuju. Za nestandardní podporu. A držím palce s Last of Us Part 1. Díky. Mluvit s tím, když to máte v sluchátkách, s tím echem je docela dost mazec. Takže, cesta mezi oblastmi Zlatavé údolí a Magranino rozcestí ti zabere 4 hodiny. Já se těším, protože já vím, co tam je. Haló? Dobrý. Lekl, kde je tlačítko potvrdit? Myslím na oběd. Užívejte hezkého streamu. Děkuju, Atre. Dobrou chuť. Eilot level upnul tím, že se kochal, čete. I to jde. Jo? Takže to se takhle koukáte na stromy a říkáte si, ty vole, já toho asi víc vydržím, když do mě někdo sekne. Tak já mám asi nový, kouzla. Jo, a tam je ta kukačka. Takhle se to dělá. Říkáš nejlepší RPG, už další dobu to chci vyzkoušet, moc doporučuju, už jsem to tady říkal, zopakuju klidně ještě jednou Fexíku pro tebe. Teďkon jsem odevzdal vlastně jako hrubý natočení mě, jsem si tady připravil, dopoledne jsem dělal YouTube video, kde říkám 5 důvodů, proč si myslím, že to je nejlepší RPGčko k dnešnímu dní. A, takže dřív nebo později určitě na YouTube bude, tak se můžeš podívat, třeba tě tím přesvědčím ještě víc. Ale myslím si, že nejvíc tě přesvědčím tou hrou tady. Tak to chci taky, kochám se velmi rád. Je taky potřeboval. To zkusím v P, když se budu kochat, jestli taky level upnu, jakože bys dostal tak větší plat, jo? OK. Tak. Eilot je kouzelník, takže to jako má tu knihu, abyste to věděli, jo? Takže vědění on má docela dost dobrý. Vědění je na používání svitků, což je tady skvěle udělaný. Jo. 4. úrovně. To jako zatím ty vole stejně, jak mu to dáme a to už máme teda 4 vědění, 4 plus 2. Okay, necháme to takhle. Zatím a pak dáme ještě doplížení, když tak. Fajn, to bude dobré, to bude dobré. A do toho křoví by šlo hodit nějaké kouzlo. Naučil se s Fireball. Ano, ano. Vy jste se zase kochal, pane které. Livo, ahojky, vítám tě tady. Profesionální kochal asi moc nebere, to asi ne, no bohužel. Není to atlet, přesně. Samozřejmě, gameplay od mistra videoher mě určitě přesvědčí. RPGček, jo, ale videoher ani náhodou. To se díváš špatně, Fexíku, ale děkuju moc za ten kompliment. To, že má knihu, nemusí znamenat, že to je magič. To, když prostě jen rád čte, píše fanfikce. Já si stejně myslím, že každý člověk, který čte a píše fanfikce, by si strašně přál být magič. Třeba Bake, já se poslední dobou strašně obouvám, ale já ho mám hrozně moc rád jenom, jo, ale třeba Bake hraje barbary. Myslíte si, že Bake hodně čte? Plně ne. Jo, že jako nějaká korelace tam podle mě bude. I feel attacked. Pardon. To vlastně já nesmím na streamu dělat, že jo. Moc se omlouvám. Každopádně bych chtěl poděkovat RIP Lokomotivě za subscribe na YouTube, moc si toho vážím. Barbary čtou jen návody. Nečtou právě a potom bouchají do toho, co nefunguje, že jo. Tak. A teď máme kouzla. Znakem čaroděje přístup k pestré paletě útočných a obranných kouzel. Na rozdíl od kněží a druidů se učí jednotlivá kouzla, která se ukládají v grimoárech. Zbytek jsem četl v minulém streamu včera. Takže se mrkneme, co dalšího bychom mu mohli dát. A máme jenom jeden spell. Já bych chtěl popálení. Já si pamatuju, že jsem je hodně využíval při svém prvním runu.
ale moc jsme se nepodívali ještě, co umí spely první úrovně. Tak jsem si říkal, že to, když máme takovýhle extra pomalej, krásně si užíváme takovýhle jako průchod, tak si dáme tohle, jo. A přečteme si, co za všechno za spely první úrovně ještě teoreticky můžeme umět. Mám rád magiče, ani návod nečtu, okej. Okay. Jako hodně rouhačská myšlenka v dnešní inkluzivní době. Předpokládat, že někdo něco čte, či nečte na základě postav, které hraje. Ano, ano. Berte to prosím s rezervou, jo. Jdu dát vařit olej, když celá z popáleniny. Mrazivá mlha. Vytvoří jasně bílou mrazivou mlhu, která oslepí každého v oblasti účinku a bude mu po určitou dobu působit poškození mrazem. Teď se furt oslepuje v té hře. Martine, ahojky, vítám tě tady. Čágo, čágo. Konzelhautova parazitická hůl. Strašně se mi líbí, že tady někdo trošku spojil, no, ale vlastně mi to nepřijde blbý. To nebyl jakoby blbej spoil, to byl hezký spoil. Že tady je spousta knih. Ty budeme taky číst. A některé knihy jsou o těch mázích, kouzelnících, po kterých se jmenují určitý kouzla. Tak jsem zvědavý. No, slepej se byl brání, to byl asi těm, viď. Vytvoří zářící hůl čiré energie, která má zvýšenou šanci zasáhnout a při každém úspěšném úderu doplní čaroděj výdrž. Jasně, že prostě vysávátko. Nadpřirozená přesnost. Poskytne si silateli nadpozemský pohled, se kterým dokáže postřehnout každou sebemenší drobnost ve svém okolí, což má za následek zkrátku dobu z vyššího přesnost. Jak říkám, magič se dá evidentně hrát ne tak, jak ho hraju já celou dobu, ale že ho můžete hrát asi jako frontmana kapely. Ale já mám většinou rád, když jsou prostě basáci. Tak, posílí cíl neobyčejnou rychlostí hbité nohy a zvýší ho rychlost pohybu. Zase čaroděj, to je mrtka. Příznačné čepele si pamatuju, že byly dobrý. Přivolá několik nadpřirozených čeplí, které působí okamžité bodné poškození všem cílům v oblasti působení a postihne je kulháním. Je to 145 stupňů oblast účinku kužel. A dává to docela pěkné rány, no, takže dobré. Tvůj magič se prostě kochá, ano, ano, jo, prostě, prostě. Proč by šel někam dopředu, že jo, Tory? Jiskřivý dotek. Jsi zlatových prstů? Jsem mám řekl prsů. Vyletí výboj elektřiny, přeskočí na nejbližšího nepřítel a pak na dalšího a dalšího. A to je chain lightning! Takovej malej. Takovej baby chain lightning. OK. Okidoki. Okay. Kdo z vás hrál vždycky za Solmira v Heroesech trojkách, pojďte. Tak, kaluš. Pokryje zem kluskou olejovou substanci a každý, kdo v ní se v ní ocitne, se poroučí k zemi. Jasně, to je taky klasika z D&Dčka. Z prsu by to bylo mnohem lepší, viď? Já jsem si myslel, no. Duševní štít, obklopí štít duchovní energie, tomu při boji zvýší vyhlídky na přežití. Jasně. A výpad roztěkané mysli. To je spell Matyáše Valenty, ne? Rychlý úder drtivé síly, který způsobí jen nepatrné zranění, ovšem s velkou pravděpodobností naruší sesílání nepřátelských kouzel. Kurva, to jsem vůbec nevěděl, že tady je něco jako counterspell. To jsem nikdy nepoužíval. Do čeho byste šli, čete? Výpad roztěkané mysli 1. Přízračné čepele 2. Jiskřivý dotek 3 a popáleniny 4. Pojďte, jsem sám zvědav. Raid Tro, moc krát děkuji za flow na YouTube. Díky, díky. To všichni jednomyslně trojku. Tak, teď co byla trojka? Kurňa. Já jsem to šel od zdola. 1, 2, 3. 3 byl jiskřivý blesk, že jo? Atlantisi, vítám tě tady. Děkuji, že píšeš poprvé do chatu, i když už máš saba, což je totální paráda. Tak zkusíme Chain Lightning. Já to nechám na vás. V nejhorším budu říkat, že za to můžete vy, až tady budu prohrávat, že jo, klasicky. Pome. A ještě máme talent, což mě naprosto zajímá. Magická cona. Magický štít v podstatě zvýší čarově odražení, to mě nezajímá. Úder grimoárem, jednou za střed. Praští nepřítele grimoárem nabitým duchovní energií, ten nablízko, to mě nezajímá. Pronikavý výbuch, soustředí sílu výbuchu a ruší některé snížení poškození, přeměňuje výbuch. Okay, zajímavý.
Retro, zdravíčko, hezky propojený Tomáš, jsem ani netušil, rád sleduju tvoje gameplay old school RPGček, to mám radost, Retro. Tak tě tady vítám, snad ti nevadí, že jsem takhle tě zmínil. A doufám, že tady budeš odpočívat chvilku. Pronikavý výbuch. To asi pamatuju, že bylo docela dobrý, ne? Jak nezajímá, imagine, že vezmeš bichly a přetáhneš s ním někoho po hlavě. To je cool. Ale v izometrickém RPGčku to zase tak cool není. Co je síla výbuchu? Co je výbuch? No, jestli je výbuch to, co dělá hůlka, tak je to totiž strašně silný. To si totiž myslím, že jsem nějak, myslím, měl zapnutý, ale nejsem si tím jistý. A jen dotaz, ten blesk čení se jen skrze nepřátel nebo projde i tvým tankem? To je dost dobrý dotaz. Podívám se, jaký je wording. Přeskočí na nejbližšího nepřítele a pak na další. Jenom nepřátelé. Což je naprosto zásadní. Výbuch, to je takový to, co nesleduje po tom, co hodíš odjištění granát. OK, děkuji moc. Na chvilku tu pobudu, ale za půl hoďky myslím do P. Jasně. Wording překladu tomu bych zase rozhodně důvěřoval, tam není moc co posrat. Dodatečné kouzlo první úrovně není úplně špatný. Já tady můžu dát třeba příživý útok, takže já můžu vlastně jako, což je super, můžu si prostě udělat, já nevím, třeba asasina Kastra, nebo něco takového. Sakra, co je výbuch? Kdo je SP? Soustředí sílu? Jo, já vím, co to je. Co to je takový to, jak můžu dvakrát za fight. A jasně, a tím pádem snížení poškození. Takže ignoruje snížení poškození. Takže já tím výbuchem bych uměl přejít nějaký lepší zbroje, jasně. Já si ale pamatuju, že tady byla taková jako vychytávka. Já se podívám, jestli to tady někde mám, jo. Omlouvám se, že takhle dlouho to tady řeším, ale... Já si totiž pamatuju. Zvýšení poškození působené magickými nástroji, hůlky, žezla a tyče, ale s každým útokem způsobí malé množství čistého poškození nositeli. Uživatel, plus 25 poškození magickými nástroji, 3 čisté poškození způsobené sobě při útoku magickými zbraněmi. To si myslím, že jsem používal reálně, když jsem to hrál poprvé. Ale někdy se mi podařilo, že jsem to měl jako AOEčko. Ale nevím kde. Akorát se zraňuju, jo? To není, jako, v tom to není cool, ale... Zkusíme, bude legrace. Já to můžu vypínat a zapínat v nejhorším. Takže uděláme nebezpečný nástroj. Bude legrace, jo?